Ahoj, já jsem Karol a pomáhám vám orientovat se ve skincare světě. V dnešním videu tak si opět řekneme něco o skincare pro muže, protože já mám hroznou radost, že mi poslední dobu píše víc a víc mužů s tím, že chcete poradit, co byste měli používat, jak, co, proč, prostě všechny informace, které vám můžu dát. Takže v dnešním videu jsem se rozhodla udělat takový update mého prvního videa se skincare pro muže, protože už jsou to snad víc jak 2 roky, co jsem to první video vydala, takže opravdu je čas to trošičku oprášit a zase k tomu přidat i něco novýho. Jak už jsem zmiňovala, tak já už jedno video na skincare pro muže mám. Určitě vám ho olinkuju dolů do popisku a doporučuji vám se na něj podívat. Tam totiž najdete opravdu ty hodně základní informace, jaké produkty byste měli mít, jak co používat. A v dnešním videu se podíváme na to, co vlastně dělat, když už tady ten naprostý základ máte. Tak potom, co můžete do rutiny přidat, vyzkoušet, aby to zase fungovalo ještě líp. Na začátek chci zmínit ještě jednu věc, a to, že skincare je opravdu pro všechny. Myslím si, že kort u nás v Česku, ale určitě to bude i v jiných zemích, tak je to furt vnímaný jako taková záležitost pro holky, je to prostě zženštělý a když pak někdo používá skincare, tak často třeba chlapi to právě takhle berou. Ale opravdu všichni by měli mít základní skincare rutinu i s ohledem na to, že vlastně je to součást jako našeho zdraví v podstatě, jo, a hygieny, stejně jako si umyjeme vlasy, jdeme se osprchovat, vyčistíme si zuby, tak i vlastně nějaká péče o obličej by měla být toho součástí, aspoň teda těch základních věcí. Dost bylo kecání a jdeme se podívat na ty tipy na skincare pro muže a jak můžete svoji rutinu doplnit, aby fungovala ještě líp. Určitě bych vám doporučila střídat klasický cleanser nebo čistící gel, který doufám, že už teda všichni používáte a máte ho v rutině, tak za nějaký exfoliační, ideálně s kyselinou salicylovou. Takový čistící gel skvěle pomůže odstranit odumřelé kožní buňky, které je dobré té pleti to trošičku pomoct vlastně odstraňovat, protože díky tomu se lépe vstřebávají produkty, vaše pleť vypadá líp, má hezčí texturu a díky kyselině salicylové tak vlastně to hezky i vyčistí pory. Takže opravdu je to skvělá prevence vlastně i třeba proti akné. A pokud vás trápí akné i jinde než na obličeji, třeba na hrudníku nebo u mužů, to bývá na zádech, tak klidně můžete ten čistící gel používat i na tady ty partie. Stačí jenom ho vlastně dát na obličej, chviličku počkat, třeba tak 10 až 30 sekund, někdo čeká i díl, ale je to spíš na vás taky, jak na to pleť bude reagovat a potom to jednoduše opláchnete a pokračujete s nějakým vlastně dalším krokem, většinou to je teda hydratační krém. Určitě si teďka říkáte, no jo, ale co mám si koupit za produkt, kde to seženu, tak nebojte, samozřejmě pro vás mám tip na produkt a je to tady ten, co je za mnou i v top produktech, CeraVe Blemish Control Cleanser. Já jsem si tady ten čistící gel strašně oblíbila, hnedka se dostal mezi vlastně moje oblíbence, co se týče tady těch exfoliačních čistících gelů a obsahuje právě kyselinu salicylovou, potom niacinamid a ceramidy, takže zároveň je opravdu i pečující, podporuje kožní bariéru, ale díky kyselině salicylové čistí pory a niacinamid pomáhá zase třeba s redukcí kožního mazu. Další tip, který pro vás mám, tak to je přidejte do rutiny sérum. Podle mě je opravdu jako naprostý základ čistící gel, krém a ráno SPF. Hlavně pro muže si myslím, že tady to opravdu stačí. Jsme konec konců většinou rádi, že používají aspoň to. Ale sérum je první produkt, který bych vám určitě doporučila do rutiny přidat, protože tady ta vlastně koncentrovaná vodička tak skvěle pomáhá ještě pleti dodat nějakou extra hydrataci, extra výživu, antioxidanty, ale zároveň vám skvěle pomůže i na problémy s pletí, jako je třeba akné, zanešené pory nebo hyperpigmentace, textura pleti a podobně. Takže opravdu sérum podle mě by ve vaší rutině, pokud ten základ už máte opravdu zmáknutý, tak sérum by vám určitě nemělo chybět.
Nejdřív pro vás mám tip v rámci ranní rutiny a to je sérum s vitamínem C. Vitamin C je totiž antioxidant, takže chrání pleť proti volným radikálům, které na ní právě během dne působí, jako je třeba UV záření anebo znečištění. Taky hezky projasní pleť, tak jako jí dodá šťávu a pomáhá jí třeba i sjednotit. Z produktů bych vám doporučila značku Neogen a jejich Real Vita C sérum. Tohle sérum je totiž cenově dobře dostupný, seženete ho třeba na Notínu a zároveň i dobře snesitelný pro pleť. Takže třeba pokud jste zatím s vitamínem C nic neskoušeli nebo celkově s žádnou vyloženě aktivní látkou, tak tady to může být dobré sérum právě na ten začátek. Druhý tip je do vaší večerní rutiny a doporučila bych vám sérum s retinoidy. Ty totiž pomáhají urychlovat obnovu kožních buněk a díky tomu pomáhají na vrásky, linky, ale zároveň i na akné. Takže víceméně každý si z těch retinoidů podle mě vezme to, co pleť zrovna potřebuje. Nemusíte kupovat vůbec žádné drahé produkty, naopak stačí vám klidně třeba značka The Ordinary a doporučila bych vám jejich Grenactive Retinoid 2% v emulzi. Tady to je opravdu jemný retinoid, protože u retinoidů tak je potřeba vlastně začít pomaličku a postupně navyšovat třeba tu koncentraci, takže tady to je opravdu hodně šetrný produkt a ideální pro všechny, kdo třeba s retinoidy se ještě nesetkali a právě potřebují něco opravdu jemného na ten začátek. Dala jsem vám tip na sérum do ranní rutiny, večerní a teďka to chce ještě něco multifunkčního, co můžete používat ráno, večer, kdykoliv budete potřebovat a nemusíte si moc nad tím lámat hlavu. Proto bych vybrala sérum s niacinamidem, protože to je multifunkční aktivní složka, pomáhá regulovat tvorbu mazu, sklidnit pleť, sklidnit začervenání, zároveň pomáhá i na akné nebo černé tečky, takže opravdu je to vlastně hodně multifunkční aktivní a zároveň nespůsobuje víceméně skoro žádnou citlivost, většina lidí ho snáší opravdu dobře, takže tady toho se vlastně tam vůbec nemusíte bát. Doporučila bych vám sérum od The Ordinary, jejich niacinamid sérum a případně třeba i Revolution Skincare, které koupíte v Rossmanu nebo možná teďka už i v DMku, to si nejsem jistá, tak ty mají vlastně taky skoro stejné sérum s niacinamidem. Takže tady ty dva produkty bych vám doporučila, právě to má ty benefity, co už jsem zmiňovala a můžete to používat, jak budete potřebovat. Další tip je nemačkejte si pupínky. Mně přijde, že tady na to mají muži ještě trošku větší zlozvyk, hlavně teda potom ty, kteří jsou třeba trošku mladší a trápí je akné, ale fakt si to nemačkejte. Nenechávejte přítelkyni, aby vám vymačkávala pupínky, to je trošku nechutný, to přijde, ale fakt je důležitý, abyste to nedělali. Pokud máte takovej ten pupínek s tou bílou hlavičkou, kdy už je to opravdu na to vymáčknutí jako ready, tak čistý ruce přes kapesníček a jenom to, co půjde. Protože vy, když budete se snažit vymáčknout něco, jako co nejde samo ven, tak si naopak ty nečistoty, ten mas, všechno tady to, co se tam nahromadilo, zatlačíte naopak vlastně zpátky víc dolů do toho pupínku a ten zánět se ještě daleko zvýší. Navíc se říká, že když vymáčknete jeden pupínek, tak tam máte druhý den tři další a opravdu to tak bývá, protože vy si tím vlastně roznášíte ty pupínky dál po obličeji, takže na to opravdu pozor a nemačkejte si to. Určitě si teďka ale říkáte, co teda s těma pupínkama máte jako dělat, prostě nechcete je mít na obličeji. Tak vyzkoušejte lokální péči. Já za sebe můžu doporučit takový tři, který mi opravdu fungovaly. Zapomeňte trochu na to, co seženete běžně v drogerii, protože já nevím, podle mě to jako moc nefunguje, mě to v životě nepomohlo. Takže za sebe můžu opravdu doporučit oskoušený Mario Badesco a jejich Drying Lotion, Clinique Anti-Blemish Solutions, anebo potom relativní ještě novinka od značky Lobay a jejich lokální sérum na akné. Tady ta trojka, tak to jsou za mě super produkty a fakt po jejich aplikaci vlastně ráno vidím rozdíl na pleti. A nebo potom druhá cesta, to jsou náplasti. To vlastně jenom nalepíte na pupínek večer na vyčištěnou pleť, vyčištěnou, opravdu nejenom opláchnutou vodou, ale i umytou čistícím gelem. A ty náplasti vlastně přes noc hezky vytáhnou z pupínku ty nečistoty, pomůžou ho sklidnit začervenání, takže ráno je třeba daleko méně viditelný.
Tady to jsou takový vlastně moje ověřený tipy a určitě to vyzkoušejte radši, než si dávat na pupínky jiný vymoženosti, jako ty triolejček, když ten ještě může pomoct, ale nebo zubní pastu a podobně. To opravdu je lepší tady do toho investovat a je to šetrnější i pro vaší pleť. Jdeme na čtvrtý tip, a to nezapomínejte na kůži pod vousy. Na tady to se mě celkem nedávno zeptal jeden z mých sledujících na Instagramu a právě mi psal, jak má pečovat o kůži pod vousy, jestli vlastně tam ty produkty aplikovat nebo ne. Upřímně mě to přimělo se docela vlastně nad tím zamyslet, konzultovala jsem to i s Martinem samozřejmě a ve finále tady ten dotaz mě i přiměl natočit dnešní video, takže vidíte, i vaše dotazy a zprávy, komentáře, tak vlastně můžou takhle pomoct k tomu, aby vznikaly nový videa. A určitě za mě tak ty produkty doporučuji aplikovat na celý obličej, což znamená právě i teda na oblast tváří, to znamená i do vousů. Záleží samozřejmě, jak velkých vousech se bavíme, jestli to je jenom nějaký strniště, kratší vousy, anebo potom už plnovous. U toho plnovousu by ta péče byla asi trošičku jiná, takže případně doporučuji tam už se možná poradit případně s nějakým větším odborníkem, než jsem já, nebo aspoň s někým, kdo ten plnovous má. Jdeme na poslední bod, a to je buďte na svoji pleť jemní a trpěliví. Většina mužů má vážně tendenci mít si obličej takhle. A jako proč prostě? Já vůbec nevím, kde se to v nich bere, ale podle mě je to, nevím, nějaká chuť fakt jako pořádně si to umýt a tak si to takhle omydlí. Takže ne, to nedělejte. Buďte opravdu jemní na svůj obličej. Takže mějte si to takhle třeba krouživými pohyby, vůbec nemusíte tlačit, hlavně si umyjte, jak jsem říkala, třeba tu kůži vlastně i v rámci tváře pod vousy, zároveň všechny záhyby, i třeba do vlasů, protože pokud používáte nějaký produkty na vlasy, gely, pasty, krémy, já nevím, co se všechno používá, tak pokud se vám tvoří třeba pupínky takhle v linii kolem vlasů, může to být z vašich produktů na vlasy a vlastně důkladně tu pleť vyčistit, ale zároveň ne hrubě, ale opravdu s citem. Nečekejte zázraky a dejte hlavně skincare čas, aby mohla začít působit, aby se projevily ty výsledky. Může to trvat třeba 8 až 12 týdnů, než se vlastně projeví nějaké vůbec první výsledky, když budete používat, řekněme, třeba retinoidy. A vím, že vlastně někdy máme tendenci být netrpělivý a opravdu nevidím výsledky hned, tak jako to nebudu používat. Ale fakt to chce čas používat ty produkty pravidelně a výsledky se dostaví. A ve finále, pokud jste se o pleť nikdy pořádně nestarali, nečistili jste ji, nehydratovali a trápí vás třeba nějaké kožní problémy, jako je akné, tak nemůžete čekat, že se to spraví hned, když ta pleť vlastně nikdy nedostala to, co potřebuje. Takže opravdu dejte tomu čas, buďte trpěliví a používejte skincare produkty pravidelně. Takový ten základ ideálně opravdu každý den. To už je z dnešního videa všechno a já budu moc ráda, když mi napíšete do komentářů, jaký mají muži ve vašem okolí nebo případně přímo vy přístup ke skincare, jestli je to baví, jestli to používají rádi ty produkty, anebo to berou jako nutné zlo, anebo případně, jestli třeba používají aspoň něco. Určitě mi to napište a uvidíme se příště. Ahoj!